Příčku číslo 17 letos získal Václav Kučera z regionu Pavla Zámečníka. Jeho produkce se vyšplhala na 2 milióny 62 217 korun. I Václav nám prozradil své životní motto. Když už nemůžeš, prodej víc. Václavovo působiště je v Novém Boru. Co vy a MM Reality? Práce mě baví, protože každý den je jiný. Dámy a pánové, Václav Kučera.